Jo, musíme si to tady pěkně připravit, ať to vypadá. Já si myslím, že to bude vypadat ve finále úplně mega dobře, až to bude hotový. Čágo lidičky, já jsem Papi a vítám vás u 90. dílu Let's Play z našeho serveru TerraCraft. Každopádně dneska jsme se dočkali toho, že se vrhneme na to rituální místo. Ještě než začneme, jako vždycky musím tady přečíst další odběratele, co jste si tady napsali komentář, kde to skončilo. Teď vůbec nevím, jo, tady. Takže další je Tadan, Marek tu Stevie, Mondy, Kubík Lau, Paulík, LOL 99, Tondy, Sabina Cechová, nebo Čechová asi spíš, Adrian 198, je to tak, Matias Kareš, Matěj Krajc, Aleksandr Todorov, Michal Urban, Denisa Kocmanová a ještě tady máme další, nebo poslední dva, a to je McRamen a AD 129. Teďkon už přidávat moc lidí nebudu, klidně si teda pište, ale potřebuji přetočit pár videí, protože hodně lidí, nebo většina z vás už to ví, každou chvilku čekáme přírůstek rodiny, takže já musím nějaký videa přetočit, abych měl něco do foroty, protože nevím, zda bych to pak nějak stíhal. Takže to je jenom tak, takže teď v dalších dílech určitě přidávat lidi nebudu, klidně si pište, ale přidám vás tam až někdy, třeba nevím, dejme tomu za 2, za 3 týdny. A my dneska teda jdeme stavět to rituální místo. Já už jsem o tom mluvil, tuším, na streamu nebo někde. V seriálu Vikingové totiž chodili do Upsaly. To bylo takové rituální místo obětní, kde obětovávali zvířata, dokonce i lidi bohům, aby měli úrodu a dál a dál a tak dál. Takže tomu bych se chtěl dneska věnovat. Já jsem trochu farmil i dřevo, protože jsem si připravoval i to místo, kde budeme stavět, takže já si tady něco k sobě vezmu. Budeme toho potřebovat asi dost. Nevím, tohle by mě mohlo teoreticky i stačit. Pak budu potřebovat nějaký tyhle ty schody a dost fenců. Já si tady asi na to vezmu rovnou shulker box, protože to sebou nechci tahat. Takže si vezmeme šalkřík a připravíme si v rychlosti materiál. A nebo víte co, já to připravím za kamerou a půjdeme se pomaličku přesunout na to místo. Ještě než se vydáme k našemu rituálnímu místu, tak já už jsem připravoval dokonce tady plácek pro náš hřbitov. Poprosil jsem Blukyho, zda by mě tady nepostavil nějaký velký strom, protože Bluky je v tom stavení daleko lepší než já. A mě ty stromy opravdu, ale opravdu nejdou. Koukám, že už Bluky začal, on je možná i tady dokonce staví, tak se na něj podíváme, jak mu to jde. Jde o to, že ten Yggdrasil bude stát někde tu a tady bude takhle to obět, nějaký ono obětní, ten hřbitov, takže tady bude jakože Yggdrasil, obrovský strom, Bluky maká, já mu samozřejmě za to zaplatím diamanty, moc ti děkuji Bluky, moc ti děkuji, jde ti to pěkně, vypadá to v skutku dobře a myslím si, že jsi to vystihl velikostně úplně super, takhle nějak jsem si to představoval. No, já ho nechám v klidu pracovat, tady už nám koukám dorostlo obilí, ale já už jsem za kamerou připravoval i cestu teda k našemu rituálnímu místu. A ještě jsem si zapomněl vzít vodu, ale tu vezmeme někde po cestě. Tak, tady už máme cestičku, kterou jsem připravoval. Je to trošku dál, možná ne tak, jak jsem úplně chtěl, ale ten flíček se mi tam zdal takovej adekvátní k tomu a myslím si, že tam to bude super, takže jsem tady dělal cestu lesem, aby jsme mohli cestovat do, nebo k našemu rituálnímu místu, obětnímu, jestli chcete. Nechal jsem tady schválně i stromy, ať nám to tady trošku překáží, že to je opravdu jako vyšlapaná cesta lesem. Dal jsem sem takhle i půl bloky, aby se tady lépe chodilo, že už je to jako upravený. A my si tady dneska uděláme jenom takový základ, rozdělíme to na dva díly, protože tohle to bude trošku zase větší projekt. A já si myslím, že v druhém díle bychom si to mohli dokončit. Dneska si uděláme náčrt takový té budovy, kam oni chodili promlouvat k bohům. Měli by tam být nějaký sochy a to bude úkol pro vás, protože já absolutně nevím. Takže to vymyslíme společně, až to nějak bude připravený. Tak, já jsem si tady připravil takový obrovský, no obrovský, zase tak obrovský ne, takový plácek, kde bude ta naše budova. Proto jsem si bral taky haldu dřeva, kterým začneme stavět a mám to tak nějak promyšlený, jak to asi bude vypadat. Chtěl bych tu stavbu nechat někde tady, klidně takhle z kraje a začneme tu stavět z těch klasických dřevěných bloků. A já bych to chtěl trošku širší možná, tak to možná ještě trošku šoupnu. A šoupneme ten barák celý dopředu, to bude lepší. Já si to asi načrtnu teď za kamerou, nějaký ten tvar toho a pak vám ukážu, jak budeme dál pokračovat.
Základ tohohle domu máme připravený, ještě tady je potřeba dodělat pár věcí, já bych to chtěl udělat takto, jak už to tady mám načrtnutý, tady koukám, že jsem to dal špatně, takže takhle, tak aby to bylo jakože složený z těch klád a my to pak ještě takhle pěkně celý oholíme, aby ten barák byl světlej, podle mě to bude vypadat trochu líp, nebo rozhodně to bude zajímavý, bude ten barák aspoň trochu rozdílný od těch mých, nebude to celý kompletně stavěný z terakoty, takže bych to nechal takhle, mám to tak nějak vymyšlený prostě, jak to bude vypadat, ale jsem zvědavý, jak to dopadne. Střechu udělám teda z tmavého dubu, to už mám někde připravený, kde nevím, kam jsem si hodil ten šalkr, ten je asi vevnitř, no a já teď potřebuji najít střed, já si myslím, že střed je někde tady, jo, tak to silně ne, takže tady bude střed asi tý budovy, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, takhle, paráda, takže já bych to ještě třeba zvětšil, ten vstup do tý naší budovy, protože přece jenom chceme, aby to nějak vypadalo, já myslím, že takhle by to bylo v pohodě. Jo, jo, to by mohlo klidně být. No a já teď budu teda pokračovat s tím, že to takhle potřebuji celý voholit. No to bude super zábava teda, ale ono to bude asi hned. Doufám, že mě teda vydrží sekera. Pokud to neznáte tohleto, tak se to dělá pravým tlačítkem, ale věřím tomu, že všichni už tohleto dávno znáte. A teď tak nějak přemýšlím, jestli by se to nevyplatilo udělat ještě oblok vyšší. Protože jsem tady chtěl dělat takovej rám, takhle z tedletech klasických bloků. Ale on vlastně asi být nemusí, protože tady bude vlastně šikmá střecha. Jo, tak to bude asi dobrý. Takže bych tady udělal takovejhle jakože dřevěný rámeček, který by byl asi nějak takhle, aby to bylo víc takový 3D. Zase by to nebylo furt jenom placka a vypadalo to takhle. Jo, to bude asi dobrý. A ještě bych možná tam přidal takhle šup, šup. A tady můžou viset řetězy, ty jsem si vzal. Takže takový jenom lehký design. Takže řetěz. Lucernu, kde ji máme, tu, tak, takhle by to mohlo třeba vypadat. Jo, já teda asi jdu teď zase chvilku pokračovat v tomhletom hoblování, teda těch bloků. A až to bude, tak si tady uděláme jenom nějaký design, takový jednoduchý, připravíme si to do dalšího videa a já začnu asi pak dělat tu střechu a tak dál. Nechtěl jsem vás zdržovat teda celou touhletou stavbou, tak jsem to dodělal za kamerou. Myslím si, že to vypadá docela dobře. Použil jsem ještě klasický dubový dřevo, aby to bylo takový světlejší. Myslím si, že to vypadá docela v pohodě. Tady jsem hodil jenom takový ten tmavý půlblok, aby to bylo nějak podepřený, plus tyhle ty sloupy takhle místem, jakože ta střecha je podepřená. Myslím si, že to vypadá v skutku dobře. Jenom to musím vevnitř osvětlit. Spawnuje se mi tady všelijaká verbež a teda koukám hromada endermenů. Takže já to tady rychle prosvětlím a tohleto si necháme teda do příštího dílu, tady budeme dělat design v příštím díle. My si to ještě dneska připravíme venku, protože tam potřebujeme taky něco nadizajnovat. Tak a už mě tady nechte, já bych si tady s dovolením třeba půjčil pár těch bloků a takhle to tady prostě na drzáka zavřel. Tak, ať nás nic neotravuje. Jo, možná bych ještě udělal pak nějakou runu tady zase, jako vždycky něco takového. Tak a já bych potřeboval to tady trošku začít. Au, hele, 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 kámo. Kde je ten šupák? Co, ještě to zkusíš jednou? Tak pojď. Oh! Jak nečekaně dozad, ty prvý týden, tak umři. No a já jsem si tady připravil campfire. A musíme to tady jakože osídlit, že jo. Tady venku bych chtěl asi, tady ne, takže tady bych třeba nechal takový to obřadní místo, možná i jo. Takže my bychom si mohli dát takhle spíš ty campfire níž, já to tady zlikviduju ty kytky. Dali bychom si sem třeba ohniště sem, musím jich tady udělat víc, že jo, vikingové seděli tady před tím barákem, kempovali, hodovali, chlastali, prostě co jinýho, že jo, je to jejich taková slavnost, takže já bych tady udělal takhle víc ohnišť. Jedno bych třeba uhasil, ať to vypadá jako, že to tady prostě funguje na, nevím, ať to tady funguje, prostě jedno bude zhaslý, jedno bude to, aby to prostě nebylo takový to, prostě tak nějak náhodně, aby to vypadalo v skutku líp. No a ještě bych dal klidně někam, můžeme dát klidně tadyhle dolů, tady se mně to líbí, takový docela pláceček, tohohle stromu se zbavíme. Tak, tebe nechcem,
Takže další dřevo. No a dal bych klidopíďo sem ještě ohniště. A tady už bych to asi nechal. Takže bychom nechali jenom takhle pár ohnišť. To by asi teoreticky mohlo stačit. Naše vesnice není tak velká, aby jsme, jo, aby jsme tady museli dělat takový obrovský ty nějaký kemp. Tak, já bych tady určitě udělal nějakou kládu na sezení takhle místem. Může být třeba i tady z druhé strany nějaká menší třeba. Takhle nemusí to být úplně zároveň. Určitě ještě tady. To bych udělal zase odsaď. Jo, musíme si to tady pěkně připravit, ať to vypadá. Já si myslím, že to bude vypadat ve finále úplně mega dobře, až to bude hotový. Tohle dáme třeba dál, tak zbavíme se tohodle, šup. Doufám, že mě toho dřeva zbyde ještě dost. Tak, tady uděláme jaký kládu. Tak, tady bychom mohli dát třeba jednu takhle. Ať to není všechno v jedné rovině, tady můžeme nechat místo a ještě teda tady dole. A jedno bych uhasil, jeden oheň, tak třeba tenhle ten. Třeba tenhle. Tak, ať to prostě vypadá. Tak ještě dáme teda pár klád sem. Ještě by ten strom mohl opadat. Fakt se mi to tady nelíbí. No a my teď ještě budeme muset udělat ty ohrady pro ty oběti naše. No tyjo, to se zvědavej, kde já budu schánět teda. I když vesnici mám, takže to bychom zvládli sem dotáhnout vesničany, protože chci dát jako oběť i vesničany, to je takový taková ikona toho Minecraftu. A zrovna se nám začíná stmívat, tak já počkám, až se Bluky vyspí a jdeme pokračovat. Tak to netrvalo ani minutu a Bluky se vyspal přesně, jak jsem předpokládal. No a teď my musíme tady někde vymyslet, kde budeme mít ty oběti, že jo? Tak, já bych to viděl, že třeba jedna, která oběť by mohla být i tady. Kdybychom to dali takhle, já bych to udělal 3. Nechci to dělat úplně čtvercový, takže jakože takhle. Tak. A zase 1, 2, 3. Tady bychom si ubrali blok. A zase takhle. Dělám to správně. A zase 1, 2, 3. A takhle. Dělám to dobře, asi jo. 1, 2, 3. Jo. Udělal jsem to úplně správně, akorát tyhle ty bloky se mi tady nelíbí. Takže bych to tady takhle jako odkopnul, protože ten plot se mi tam nelíbí. Tak jo, jenomže ono mě to tady vychází špatně, ale tak jako. To úplně nevá. To úplně nevá, protože stejně takhle se můžeme dát 2, že jo. Tak já si vezmu ještě torčky, pěkně to osvětlíme. Aby nás tady nic neohrožovalo, nebo hlavně si tam dáme pak vesničany. Aby nám je tady něco nezabilo, sice to jsou oběti, ale nemusí mě tady pozabíjet zombíci. Takže takhle, tady bych měl třeba jednu nějaký oběti, dáme sem prasata, krávy, ovce, určitě. Takže potřebuji ještě 2 místa a vesničany, takže 3. Wow, no něco bychom mohli dělat čtvercovýho klidně, že jo. To je asi úplně fuk. Tady by mohlo být klidně někde hore, takže bych to tady trošku poupravil ten terén. A tady by mohl být další. Já bych to tady mohl trošku rozšířit. Já jsem to tady právě upravoval tak nějak, abych sem vůbec něco dal. A já nemám hlínu. To nevá. To nevá, takže tady uděláme třeba čtvercovou nějakou ohradu. Ať to není všechno jedno úplně to samý. Takže bych udělal takhle. Šup. A zase nám to vyšlo na 2 branky. Nevá. Takže si sem dáme další branky. Já jsem si jich vzal málo. Takže mám ještě potřebu udělat... Kurňa, kam já to tady dám, ty kotce? Tak já si ještě zalítnu asi pro nějaký teda další fence gatey, protože u sebe už nemám materiál, abych to tady vyrobil. No, zatím si uděláme jenom ty ohrady. Zatím uděláme ty ohrady. Ještě bych chtěl někde tady dole. Ještě někde tady dole. Třeba tady v těch místech, takže tady se zbavíme nějakých těch stromů a už se těším na příští díl. Já jsem vám říkal, že to bude na vás jedna věc a to bude taková, já vám to asi hned ukážu, protože jinak bych na to zase zapomněl. Oni v seriálu Vikingové měli právě takovýhle barák, kam se chodili právě jakože, dá se v úvozovkách říct, modlit, jo, k těm bohům. A byly tam sochy Thora, Odina a Freji. A já mám právě na vás takovou otázku nebo úkol, abyste vymysleli, jak mám ty sochy udělat. Mně napadlo, opravdu na drzáka, tady udělat jenom sloup nějaký.
třeba takhle, vzít cedulku a napsat tam Odin. Jo, ona zase ta socha tady prostě nepůjde udělat nějak extra, takže zkuste třeba napsat do komentářů, jak byste to spravili vy, protože mě by to zajímalo, já opravdu nemám žádný nápad, ale asi bych něco zkusil vymyslet. Napadlo mě udělat to třeba opravdu dřevěný, vzít tady nějakou vikingskou hlavu nebo hodit si skin, zabít se, vzít skin Odina, hlavu prostě Thora a nějaký Freji třeba. Udělat tady takhle nějaký jako tři sochy, ke kterým by se modlili. Tady asi vidím nějaký ohniště a něco takového, nějaký sloupky, asi aby nám to tady podpíralo trochu tu střechu, no a uvidíme. Jo? Takže to je schválně na vás, to mě dejte vědět, jsem zvědavý, teda těším se na komentáře, protože fakt se těším, co vy myslíte. Já opravdu nemám žádný nápad. A věřím tomu, že až to tady všechno bude hotový, tak to bude fakt super. Protože chci se na tom dát záležet, mám vymyšlený i další věci, ale to už si opravdu necháme pak do dalšího dílu. Yeah. Já mám hlínu ještě, jak to, že mi to předtím nedalo. Takže to tady trošku ještě rozšířím nahoře. Dneska to bude takový odpočinkový díl. Spíš si to tady potřebujeme připravit a v dalším díle budeme designovat. A už se na to těším, protože fakt mám hrozně super nápady. A asi tady ještě pak uděláme nějaký cesty možná, ne? Že bychom to tady jako to ohniště takhle jako trošku okopli. Teď já nevím, jestli to už nepůjde. To nevá. Tak. A mohli bychom tady udělat cestu. Ještě k tomu dalšímu ohništi, ať to tady je takový jako vydupaný, že tady opravdu někdo chodil, ať to vypadá, ať to není úplně takový, nevím, potřebujeme to tady vylepšit. Udělal bych tady cestu i tadyhle k tomu, k té ohradě, takhle třeba, tady tenhle blok se mi tady vůbec nelíbí, takže vyběžte pryč a takhle bych udělal prostě cestu. Jo, nějak prostě to tady takhle promyslet. Pak udělal hlavně i cestu vlastně, kde oni mě vycházeli ty schody. Jo, tadyhle. Takže my to uděláme tudy. Dobře, já si jdu pro ten další materiál, jdu to tady tak nějak dopřipravit a uvidíme, co ještě udělá, co stihneme dál. Já myslím, že už to tady máme pomaličku připravený, udělal jsem tady ještě teda ohradu jednu tadyhle takhle vzadu. Nevím, jestli třeba ještě nepřemístím, ale myslím, že už ne. Teď tady potřebuji dát jenom ty branky, ještě tamhle, jo, tadyhle jsem ještě vynechal a ještě tady nemáme cestu, takže to ještě musíme udělat, takže ještě tu. No tak, takhle a doosvětlit, takže tady musíme udělat pár světel, aby nás tady opravdu nic neohrožovalo. Ty stromy tady, no že já je nevykácel, neva? Tak, no a do příštího dílu já zkusím aspoň teda sem dotáhnout teda nějaký ty krávy, prasata, ovce. To by asi neměl být nějak extra velký problém. Tady bych viděl vesničany, ty tady můžou klidně obejít. Tady to osvětlíme víc. Tak a ještě tady a tady. Tak. No a ještě jsem chtěl udělat jednu takovou věc, že bychom tady občas teda hodili takhle nějaký ten fence, aby nám to tady byly ty, aby jsme měli ty cesty osvícený. Myslím si, že tady asi úplně nebude. Třeba tu, tady, tak jo, tadyhle už máme. Tak, tak ji dáme až sem. Tak, takhle nějak to tady prosvětlit, otorčkovat, tady může být, jenom tak cik, cak. Nemusí to být pravidelně, jenom aby to svítilo. Jo, takhle to bude asi dobrý. Ještě někde tady, tady, tu, třeba tady. Tady ještě není žádná cesta, takže bychom mohli udělat ještě takhle někde cestu. Takhle k tomu ohništi. Ať je to tady jaký vyšlapaný. Teď jsem ho uhasil, to nevá. Nebo tenhle ten byl uhašený, ne? Proč to zasíčelo? Aha, tak ne, to nevadí. No a nechme to takhle a ještě uděláme cestičku někde tady, k tomuhle. Hlavně ho neuhás, papi, tak. Takhle a ještě uděláme cestu k temhletem, nebo k týhle ohradě. Já myslím, že super. No, dáme si sem ještě teda někam ty fence. Ať to tady vypadá, že to tady je zabydlený. Takhle. Fio, kam dál? Tady, tady, sem. Tady už je světlo, ale asi dobrý. Tak jo, ještě to teda osvětlím. A myslím si, že to bude vypadat úplně mega.
se na to fakt těším, až to tady bude dodělaný. Ještě tady chybí hromada věcí, co mám v hlavě jako nápady. Potřebujeme tady udělat ještě to bude někde tady. Úplně takový to obětní místo, to bude přesně ono. A ještě nadizajnovat ten barák vevnitř, no. To bude ještě takový, teda schválně pište ty komentáře, já jsem zvědavej, co vymyslíte. Samozřejmě, když tak si nějak poradím. Tak, ještě kde mě to chybí, kurňa, to jsem sem dal tolik fenců. Šup, škoda, že u sebe nemám zapalovač, bych to zapálil, tadyhle tenhle, to ohniště, který mě tady chybí. A já už nemám torčky, tak to je škoda, nevadí. Prozatím bych to takhle nechal, zatím to vypadá dost dobře. Každopádně ode mě je to pro dnešek všechno, lidičky, máme to připravený do dalšího dílu. Pokud se vám video teda líbilo, určitě zanechte like, kdo jste tady nový a ještě tady máte odběr se zvonečkem, jako tady určitě zanechte. No a my se uvidíme u dalšího dílu, mějte se hezky a čus, ahoj!